Já bych se s dovolením taky zmocnil mikrofonu, protože ráno mi někdo vtisknul do ruky tento symbol volební kampaně. Přátelé, my jsme tradiční stará strana, která po sobě samozřejmě nevrhá vejce. Toto vejce je natvrdovařené a kromě toho jako věřící máme jisté překážky v tom plýtvat něčím, co bereme jako dar. Toto vejce je natvrdovařené a já jsem ho dostal s poukazem na to, abych se bránil škodlivé anorexii. Já jsem se rozhodl utrhnout si ho od úst a věnovat ho naší misi.